Jak vypočítat objem a povrch hranolu? Nejdřív se musíme ukázat, co to je hranol. Hranol je těleso, které má v horní i ve spodní podstavě stejný tvar. Takže to, co teď tady třeba kreslím, je trojboký hranol s podstavou trojúhelníka. V horní a spodní podstavě je stejný trojúhelníček a kolem dokola je plášť tvořen třemi obdélníky. Nebo klasický kvádr, který znáte už z šesté třídy, to je čtyřboký hranol, protože má čtyři boky, čtyři obdélníčky, které tvoří plášť. Nebo lichoběžníková podstava, to je taky čtyřboký hranol, protože tam má taky čtyři obdélníky kolem dokola jako plášť. A v horní a ve spodní podstavě je lichoběžník. Tak, to by nám mohlo pro ukázku stačit. Tak a teď. Těch hranolů je strašná spousta. Vy si do podstavy můžete vymyslet, co chcete, jakýkoliv geometrický tvar. A když v horní a ve spodní podstavě bude to stejné, tak vám to pak utvoří hranol. Takže existuje hranol třeba s podstavou pravoúhlého trojúhelníka, hranol s podstavou kosodélníka, hranol s podstavou kosočtverce, hranol s podstavou pětiúhelníka. A všechny se dají spočítat. A abyste se vy nemuseli učit všechny vzorečky nazpaměť, tak vás naučím obecné vzorce a skládání těch konkrétních vzorečků podle toho, co tam máte za tvar v té podstavě. Takže vy se musíte nazpaměť, naučit tady ty dva vzorečky. Pro objem je to obsah podstavy krát výška. Tohle je důležité. Pro povrch je to dvakrát obsah podstavy plus obsah pláště. Teď, abych vám mohla ukázat, jak se to skládá, tak se tady potřebuju popsat ty strany. Takže tady máme stranu C, tady bude výška na stranu C, tady bude strana A, strana B a výška hranolu. Tak, tady máme A, B, C, nebo pro tentokrát výška hranolu. A tady máme A, B, C, D, výška hranolu a ještě potřebujeme výšku tady v tom lichoběžníčku v podstavě. Tak. Začneme tím trojbokým. Jak se stavíme vzoreček pro trojboký hranol? Objem je obsah podstavy. V podstavě je trojúhelník, takže vy potřebujete znát vzoreček pro obsah trojúhelníku. To je C krát VC děleno dvěma. Tohle je to SP. Krát je ta výška. A máme vzorec. Hotovo. Jednoduché. Tak, zkusíme vzoreček pro výpočet objemu kvádru. Vy ho znáte z šesté třídy, znáte ho v tomhle tvaru. A krát B krát C. A my ho teď zkusíme sestavit, já vám ukážu, že vyjde opravdu úplně stejně. Koukejte. Obsah podstavy. Podstava je obdélník. Obsah obdélníka se spočítá A krát B. Krát a teď výška toho hranolu. A my víme, že to VH je vlastně to naše původní C, co jsme si tam v šesté třídě označili. Takže tyhle dva vzorečky jsou úplně stejné. Nemusíte si to pamatovat, stačí, když to sestavíte. Vzoreček pro hranol s lichoběžníkovou podstavou. SP, obsah podstavy, v podstavě je lichoběžník, takže musíte znát vzoreček pro obsah lichoběžníka, to je A plus C krát V děleno dvěma, krát, a teď výška, to je ta výška toho hranolu VH. Je dobrý si tady k těm výškám vždycky připsat nějaký pomocný písmenko, abyste se potom vyznali, co se kam dosazuje. Tady do toho vzorečku dosazujete výšku z podstavy, sem dosazujete výšku hranolu. To samé tady. VC je výška z podstavy, tohleto V je ta výška toho hranolu. Jo? Takže takhle se skládají objemy. A teď jak se skládá povrch? Povrch je, zase začneme tady tím trojbokým nejdříve. Dvakrát obsah podstavy, takže dvakrát obsah trojúhelníka. To jsme říkali, že C krát VC děleno dvěma. Plus. A teď plášť. Obsah pláště, to je takhle dokola. Všechny ty tři obdélníčky, co tam jsou dokola. Obsah těch obdélníčků dohromady. Nejjednodušší je, když si spočítáte obvod té podstavy. To je A plus B plus C, to je obvod trojúhelníka. A vynásobíte to výškou toho hranolu. Proč? Já vám to tady ukážu, já to rozkreslím, koukejte. Tady mám přední stěnu. Teď nahoru a dolů vyklopím
ty trojúhelníčky, ty podstavy. A teď takhle jako otevřu ještě ty zadní stěny. Takže tady mi ještě přibude obdélníček a tady mi přibude obdélníček. Tak, a teď co říká ten vzorec? Povrch je dvakrát obsah trojúhelníka, takže jsem spočítala tohle a tohle. A pak je tam obsah pláště. Plášť je tady ten celý obdélník. Tohle je vlastně výška toho hranolu. A tohle dole, to jsou ty tři strany, takhle rozbalený vedle sebe. Tohle byla ta přední, to bylo to Cčko, doprava jsem vyklopila to Ačko a doleva to Bčko. Takže celá tahle spodní strana je součet těch tří délek A, C a B. A obsah tohohle obdélníku se spočítá jako tahle strana, to znamená ten součet krát ta výška. Jo, vidíte to v tom? Tak, zkusíme tenhle. My ho známe. Vy ho znáte z šesté třídy v tomhle tvaru. Já jsem vás ho učila dvakrát. A krát B plus B krát C plus A krát C. A my se k němu teď zkusíme dopracovat přes to naše skládání vzorečku. Jo? Koukejte. Povrch je dvakrát obsah podstavy. Takže dvakrát obsah toho obdélníka. To je AB. A krát B. To je jedno, jestli napíšu ty dvě písmenka takhle dohromady anebo mezi tuto krát. Plus, a teď tam má být ten plášť. A plášť spočítám tak, že spočítám obvod podstavy. Obvod podstavy je dvakrát A plus B. To je obvod obdélníka, to znáte. Krát, a teď to mám vynásobit tou výškou. To je ta výška toho hranolu, ale já už si ji tam nazvu jako C, abych vás dostala tady k tomu vzorci, jo? Tak, a teď když to budu upravovat, koukejte, tady mám 2AB plus... Teď, tady tou dvojkou roznásobím ty písmenka, takže budu mít 2A plus 2B a vynásobím to Cčkem. Ještě to upravím, roznásobím Cčkem, takže mám 2AC plus 2BC. A teď tu dvojku vytknu před to. To jsou úpravy, které jste se učili na začátku 8. třídy, takže to by pro vás nemělo být nic těžkého. Dvojku vyndám, vytýkám, zůstalo mi AB, zůstalo mi AC a zůstalo mi BC. Pořadí těch členů na tom nezáleží. A koukejte, mám dvakrát AB, AC, BC. Takže ten vzoreček je opravdu stejný. Vidíte, že to fakt funguje, to sestavování vzorců, že se dopracujete k tomu samému, dosadíte čísla, vyjde vám stejně objem, jako kdybyste ten vzoreček naučili už v nějakém upraveném tvaru na spamě. Tak a my ještě teď zkusíme sestavit vzoreček tady pro povrch tady k tomu. Mně už se to sem dlouho nevejde, takže vám to budu psát sama, abyste to viděli. Povrch. Hranolu s lichoběžníkovou podstavou. Dvakrát. Obsah podstavy. Obsah podstavy je obsah lichoběžníku. To je C, A plus C krát V děleno dvěma. Plus. A teď se mi tam musí vejít obsah pláště. Říkali jsme, že ten plášť počítáme, když počítáte obvod toho té podstavy, toho lichoběžníku. Takže to je. Tady pokračuju dál, už tam nemám místo. A plus B plus C plus D krát a výška toho hranu. A máte sestavený vzoreček. Tak, doufám, že je to jasné.